kdysi byla jiná doba, žili jsme sportem, byla tu naše moda. Každý hrával fotbal, do balonu kopal, nikdo kopačky rozdával. Denně propocené, špinavé tyčka, vypadali jsme jak zmuchlovaná hračka. A to nás řešil, každý dělal to, co ho bavilo, upřímně řečeno. Měli jsme svůj sen, živit se sportem, společně jdem za svým cílem. Všechno to začínalo ranním tréninkem, stretchingem, během a cviky s vlastním tělem. A nezapomeň na klidový režim, tohle si hodně střežím. I když sedím v hlavě, myšlenky mám, to je důvod, proč se posouvám dál. Moje inspirace je jediná motivace, i když nemám finance, ale já jsem čavo z ulice. Tohle je pro mě opravdu nejvíce. Je to svět bez hranice, moje motivace sílí čím dál více. Je to sen každého sportovce. Je to svět bez hranice, moje motivace sílí čím dál více. Je to sen každého sportovce. Začíná druhé kolo, příprava na velký zápas. Pokud vyhraješ, dostaneš titulový pas. Musíš poznat svůj cíl, právě tě tak ohromil, pozbudil, postavil tě do boje. Musíš si to přiznat, teď povinně přípravu dodržovat. Poslouchej svého trenéra, který se ti odevzdá. On všechny finty rozezná. Potřebuješ kouzlo, potřebuješ pohled tygra. Přiznej si to sám, že je to výzva. Musíš hodně makat, svoji techniku pečlivě vyvolat. Vidím, že jsi ready, tvůj zápas se blíží. Tvůj protivník si dvoj tygry střeží. Postav se a buduj, jdeš do toho srdcem. Zaslouženě se stáváš vítězem. Jsi neporazitelný, pro tebe už žádný soupeř není. Dostáváš ocenění. Dosahl si, co si chtěl, abych nezapomněl, neusínej na vavříne. Chci stále slyšet, že za tebe